V tuhle chvíli máme zpracovaný první bod úkolu a přejdeme na druhý. Máme parametry Chapman-Richardsovy funkce, Korfovo si uděláte sami a podíváme se, jak vytvořit predikci pro roky 0 až 140. Vytvoříme si tedy nový políčko čas modelu, ten model, a budeme počítat od 0 až do těch 140 let, což si tady natáhneme zase myší. Napíšeme 0,1 a pojedeme dolů, až nám to ukáže 140. Tím budeme mít 140 čísel. A do vedlejšího sloupce, tak máme jich tam 140. A do vedlejšího sloupce si uděláme tu hodnotu modelované v zásoby. Uděláme to jednoduše tak, že si tady skopírujeme vzorec, Ctrl+A označíme, Ctrl+C ty písmenka skopírujeme. Dále s tím nic nebudeme dělat a tady si vytvoříme nový sloupeček, model podrobnější a tady zmáčkneme F2 a ty písmena tam vložíme. Nalékáme se, že nám to ukazuje tady na ten čas z té Sibily. My takhle tu buňku vezmeme za okraj a přesuneme ten rámeček tady na ten náš T model. Tím se nám změní tady to C na 12 na G12. Máme ten vzorec upravený. Porostní zásoba v čase 0 je 0, s tím jsme spokojeni a takhle tu celou buňku roztáhneme až na samý konec. Excel nám na konci trošku zadrhne, aby se to dobře s tím pracovalo a máme namodelovanou porostní zásobu od roku 0 až do 140. Vidíme tady v tom roce 70, porostní zásoba byla nějakých 208, 209, tady v roce 70 máme 208, to samé číslo. Aby ty čísla nám vypadaly ošklivě, tak dáme formát buněk, číslo a jenom 1/10 číslo uložíme. Tak, tím máme namodelovanou porostní zásobu a ještě tam máme dělat nějaké grafy, jestli si správně vzpomínám, zobrazte v grafu. To bude teďka zajímavá akce. Uděláme to tak, že si označíme včetně hlaviček tady data ze Sibily a tady si k tomu přidáme data z Excelu. Takže tady kliknu s kontrolem a tady pak na konci do druhého rohu té plochy dám se shiftem kliknutí. Tím se nám označily teďka dvě oblasti. Data ze Sibily, včetně toho hrubého času a data z modelu v Excelu, včetně toho té modelace po rocích. Je určitě potřeba si všimnout, že tady je, to máme dělat po jednotlivých rocích, po jednotlivých letech, proto jsem tam dal od 0 po jedničce až do těch 140. Zpátky do Excelu, tady dáme vložení, XY graf, vyberu ten se spojenicemi, dám ho vložit, ještě to není úplně správně, jak potřebuju, ale už se tam něco rýsuje. Mám tam správně ta data ze Sibily jako tu řadu COP. Ty zbylé řady budu upravovat. Udělám to tady pravým tlačítkem na grafu a vybrat data. COP chci zachovat, T model nechci modelovat, takže ho dám odebrat a COP model musím upravit tak, aby ten čas hodnoty X řady bral odjinud. A to nastavím tak, že tady vyberu ten sloupeček od těch 0 až do 140. Tak. Tím ho mám, Enterem potvrdím.
Je to trochu špatně vidět, nejde to roztáhnout, ale tady by mělo být G a H ve stejném rozsahu. Dám OK a nechám se překvapit, jak to nahoře dopadlo. Vypadá to mnohem hezčeji. Máme tady krásnou hladkou křivku. Tak teďka jí změníme formát. Změnit typ grafu řady a ten COP si uděláme puntíky a COP model si uděláme čárou. Tak. A máme tady Chapman-Richardsovu funkci, hladká funkce, která ukazuje modelový průběh růstu a tady vidíme data ze Sibyly. Jenom to trošičku znát, že jsou rozházená okolo té aproximace. Název grafu dáme aproximace Chapman-Richards. Tím jsme s tím v principu hotovi. Máme dělat i rozdílovou funkci a poté proti Korfovi. To už nechávám na vás, ať si tím nějak najdete cestu.